Čus lidi, já vás zdravím u našeho dnešního let's playe, myslím, že 20. nebo 21. na hru Far Cry 3. Minule jsme skončili přímo tady u té želvy, jak jsem říkal, a postřelili jsme tady nějaký chlapky, měli jsme takový ten hrozně těžký fight, ale napadlo mě, že by bylo dobrý používat i tyhle ty bomby. Mají strašně velký damage, jsou drahý, ale hrozně jsou silný. Jinak dneska se teda vydáme po stopách tady toho strašně těžkýho chrámu, nebo co, jak bych to měl říct, protože my chceme získat ten nůž speciální a teď máme vlastně ten kompas, jak jsme v nějakém tom předešlém díle šli na tu loď, tak na tu jsme šli proto ne, protože bychom byli mrcasy, ale to je ten dragon, ne? Jo, já si jde skeleknu hrozně. Ale protože jsme chtěli získat ten kompas, nebo jak se tomu říká, tam prostě takovou tu věcičku. Tu máme. A teď díky ní se tady musíme probovat tím chrámem. Já teda myslím, že tenhle ten celý díl se tady bude odehrávat v chrámu. Nejsem si jistý vůbec. Kdo nemá rád chrámy, tak bych na to nespoléhal. Nevím, jak to tady přesně bude. Máme checkpoint. Se na nich nebudu... Je tady ještě někdo? Já tady slyším ještě jednoho. Přibližuj se, zdroj! Kde je? Ten je mrtvej, že? Jo. Ano. Já nevím, fuck you. Ten byl z starobylýho výtahu. No to typni si. Lezíš do starého schátralýho, splesnivělýho, hnusnýho stolec starýho, provazama obmantajanýho, pomalýho výtahu. A ptáš se sám sebe. Fajn, super. Tyjo, tohle to mi připomíná, kdo jste viděl film Lovci pokladů. S... jak na konci potom... Ups. Wow. Buď čest. Jak na konci vlastně vlezou do toho kostela. Nebo co? A dostanou se tou hrobkou, já nevím, jak prostě hluboko pod ten kostel. Tak tohle se mi zdá úplně to samý. Aha, dobrý, tak jsme to přežili. Spíš by mě dostalo, zajímalo, jak se dostaneme nahoru. Had? Hebni hade. Die snake, die snake, die snake. Die snake. Shut up. Oh, ne! No, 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 no! Ježišmarja, bože! Tyjo, to je... Tebon! Ne! Shut up, snake! Where are you? Kde jsi? Shut up. Jo, jsme tady. Yes. Jdeme dál. Tudy, mám dojem. Jo. Nějaký známky života? Ej, ne? Známky druhle. To mi nevadí. Oh, zase. Je tady, Komodo Dragon. Let me kill ya. Let me do it. Don't move. It's just like this. Just like that. Tak, skin. Skinněme ho. Tak. Mimochodem doufám, že se vám... Ops, tady něco bude, ne taky? Ne. Doufám, že se vám líbí tohleto nahoře, jak mám to, tu značku, to Zephyr Gaming, teď používám nový program úplně na to, a který mi umožňuje si dát tuto, a další věcička došla do kompasu, ne? Jo, je to kompas. Aha, moment, já jsem si chtěl upravit botu, teda, no to je jedno, nohu. A to je jedno, dobrý, vůbec to nebudu řešit. Shut up, Alice. Jdeme. No to čekej, až to na tebe spadne. Udělej monouky, jestli jde. No. Co to bylo za... Viděli jste ten bůh? Jako měl jenom ty ruce bez té zbraně. Oh. Let's do it. Trust you. A teď Spider-Man skáče. Bam! A letíme dál. Jako vítr. Rylan sprint. Jedem. No jasně. Teď určitě spadne, ale chytí se, že jo?
tohle, jo, no jasně, to udělej monology. Ah, dobrý, čus, mě máme zabili. Stay away from me. Are you calling the shots now? Is that what you're doing? Hector. Apparently I'm no longer calling the shots. Komu voláš? Komu to voláš? Ukaž mi to, staronoky. Ukaž mi to. Ty si myslíš, že máš smartphone, viď? Hold on. What's that, mate? You're calling the shots. Hector. Good news. Zastřel ho. Já teda nevím, komu volá, ale... Viktorovi nějakýmu. No ty jo, ty máš smartphone. Co to je za značku, co? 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 Aha, co to máš za značku? Alright, almost there, sir. Go on, put the compass piece in. Nás vydírá. Right then. Wow. I'll start off then, shall I? To by to nezdá divný, co? Nám svítí to nějaká hvězda v ruce, to by se to nezdá divný. Krokodil, ne. Já tu nebudu chodit. Já tady nebudu chodit, tady jsou krokodýly. Ne. Ne, vážně ne, tohle po mně nechtějte. Já mám zkušenosti. Show me the skills. Máme dvě, můžeme. A... Grenade takedown. Tohle chci, můžeme mu vzít granát. Takhle, tady video. No jasně, že si prostě vezmeme jeho granát. Heavy beatdown. Complete more missions, ok. Iron sight, explosions. Adrenaline. Taky more missions. A spider. Tohle máme všechno. Complete more missions to unlock this. No to jo. Deep breath. Dobrý, já si to zatím nechám. Jdeme dál. Jo, já se fakt bojím, že tady bude krokodýl. Tady to je úplně jak dělaný pro krokodýle. Já se jich hrozně bojím. Let's do it! Plav! Plav! Auto! Prosím, dostaňte mě odsaď! Ok. A zde se nám naskytuje krásný pohled na co? Na ostrov. Tamhle je Radia Tower, já si marknu, asi půjdeme udělat Radia Tower. Tady. A... Tamhle nějaký camp, ne? Camp. Where's the camp? Where's it over? Ty to jsou psy. Jsem si myslel, co tady vyběhne na mě, to jsou jenom čokas. Au! Shut up, dogs. Ne, nechoď sem. Já tě zabiju. Pojď sem. Aha, the first one. The second one. Chci si někdo hrát ještě? Co, chceš? Huh? Nechceš, ok. Kde jsi? Já se toho budu... No, jasně. Hele, crafting. Můžem crafting. Já jsem chtěl munition, že? Ano. Ammo pouches, munition pouches. Goat skin. Potřebujeme kozy. Teda, horský. Tady si přebijeme krásně. Já si přebuju, možná si nenechám ty molotovy a dám si granáty a... Tohle tu krásnou sniperku rovnou nám tady připravili krásný jeep. Proč sem jdu? Protože je tady... Proč sem jdu? To jsou tupci fakt. Ok, hele, tady už je vidím. Aha. Oh, tam je další. OK. Let me do it. Tak jo. Já budu takový silent assassin úplně, ne? Já se nesmím netrefit. Nemám sakra na to ten skill.
Kde to je? Tady. Tady. No já mám jenom jeden, ale. Breath control. No tak to je pěkný, ale jako já dva skill nemám. To jste mi měli říct dřív, pánové. Ale já si stáhnu senzitivitu na té myši. Yeah, just like that. Ne, nestáhnu. Psi zase. Oni mě tu. Don't ride. Don't ride, you fucker dos. Star Wars. Oh, to čuku. To koukáš, co? To koukáš. Let me do it. Já nevím, koho mám se do toho. Ne, nehybí se! Jsi vopilej to. Ne, sakra! Už si mě všimli. Ne, nebo jako nevšimli, ale jdou po mně. Ne, nenabíjej si teďko. Teďko ne. Ne. Pryč. Oh no. Sakra. Tady, smys. To teď budeš koukat. Teď ti ukážu něco. Ne, neskrčuj se! Co to dělá, on je bugle nebo co? Tak kde? Tady, ne? Tady. Myslím, že tě nevidím. Headshot. Dobře. Tohle je napínavý. Tohle je napínavý, hodně napínavý. Dobře. Co za autem, co? Nejbezpečně je za autem. On je tady. Ne! No, ty to budeš dobrý. Co tam dělají? Hele, víte co? Já vás teďko hrozně vytrolím. Já už to vidím úplně, jak tam naběhnu to. Chceš vytrolit? Chceš vytrolit? Co? Chceš vytrolit? Šeta prase. Hele, nemůžu jim odstřelit zase nějakou... Já to risknu, ale já musím vědět, že... Uhni prase. Yes. Máme jednoho. Kde jsou? Jo, dobrý, nedespavnuj se. Like it this way, I like it. Ne! Vylez nahoru. Druhý. Neutíkej. To ten sprintuje to. Ne. No ty zmizel jsem. Yes. Kde je?
No, to dobrý nápad. Yes! Ano, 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 ano! Yes. A nebyli jsme spozorovaní. To 1500 XPček. Tak. A teď, let me look at my skills. Máme dva skilly, takže asi deep breath, aha. A tohleto. Jo, takže teď můžeme zadržovat dech nějak dlouho. A máme dalšího orla, ne? Jo. Hele, pozor, aby tady na nás neskočil ten tygr. On tady je, ne? Nebo co to je? To je medvěd? Wow, medvěd. On vyskočí. Kde jsou? Já jim tady rozbiju ten... Kdo tady jezdí pořád? Vy neumíte jezdit nebo brzdit nebo co? OK. Čus. Tady Zefy. Kapitán Zefy se hlásí. Ano. Ne, odstřelujte to medvěda, je tam medvěd. Fakt v kleci normálně jenom z bambusu je medvěd. Ne, aby vás napadlo střílet. A co myslíš, že jsem teď udělal? Zpřístupnil jsem celý kemp. Vážně, vážně. Jo, jasně, jasně. Ano, ano. Šapat. No já myslím, že jsme na těch 15 minutách, takže vám děkuji za shlédnutí, pokud se vám toto... Medvěd mě zhrvozňuje. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte ho lajkovat, případně nezapomeňte dát odběr. A já se s vámi loučím a uslyšíme se u příštího videa, takže čus!